Mama, pomoď. Oh my gosh, dívej se na Lukáška, co tam dělá. Ježiš, mami. Lukáš je ve svojí žíli. Dívej se na Lukáše. Já chci jít dolů. Tak běž. Lukáš, tak malý, až se tebe kyselík, no. Oh my God. Tak a kluci, musíme to teď oblíknout. A budete mít mokrou dubku. Ty mají úplně, ale úplně na háku. A to jsme v parku. Tu nejsme sami. Kam zdal jsi kraťasy, Lukáši? Tady je, ucpal tady díru, kde teče voda. Kraťasama.